Ahoj, já jsem Lucka, já jsem Eliška, zakládáme spolek Javorka a přebíráme chod dětské herny poslední v našem městě, v Mostě, a protože si herna už zažila svoje, tak bychom ty prostory rádi zrekonstruovali. Jelikož jsme obě dvě na rodičovský dovolený, takže naše finance na tak velkou rekonstrukci nestačí, proto jsme se rozhodli založit tenhle projekt Hit a požádat vás o finanční podporu, vlastně vás jako lidí, aby se náš projekt mohl tak hezky zrealizovat. Herničku bychom chtěli vést v krásném dřevěném stylu, chtěli bychom tam prvky waldorfské a montessori pedagogiky a naším velkým plánem je postavit velký dřevěný domek se skluzavkou. Naším plánem je k hernice dát i nějaký kurzy pro rodiče s dětma, jako je například malování, hudba hrou, přečítání a cvičení s dětma. Naším dalším plánem je otevřít miniškolku, která bude vlastně pro děti od 3 do 6 let. A cílem miniškolky je nabídnout alternativní péči o děti a edukační aktivity. Budeme se zaměřovat zejména na individuální přístup a chceme také využívat prvky Montessori a waldorfské pedagogiky a budeme tam mít vlastně adaptační program, kde rodiče s dětmi mohou zůstat, jak dlouho budou potřebovat, dokud se děti nezvyknou na to trávit čas bez nich. Budeme moc rádi, když nás budete sdílet na všech sociálních sítích a moc všem děkujeme, kteří se nás rozhodnou podpořit. Už se pojď udělat.